My tady dneska máme teda krále desátka Gilmáčka, kterýho jsme teda včera poctili tady tou možností, protože měl včera narozeniny. Takže dneska teda vybírá Gamesky Gilmáček s tím, že, nebo vybírá Gamesky, vybírá úplně všechno. Vybírá Gamesky, vybírá na kolika budeme startovat, kolik tomu budeme dávat prostor, jak dlouho tam budeme a co se prostě bude dít. Takže první Gameska Wolf Bane od Netenetu. Tak Gilma, dneska tvůj první bonusáček. Stopuju to. Expanding Wild. UGR. A pojď. Jo. No, tak jako zatím řežbu víc, ale že máme 60 korun. No tak jo, ale máme 110. Ty brďo. Ty brďo Gilma. Máš asi boxisty teďka. Ty brďo cedulko. Oni se snad zbláznilo. Hm? Blahopřejeme, povídáš, jo? Výhra, povídáš, jo? OK, no. Říkali to tady tak asi, jo? Držím palce Gilma, ať to je po druhé a za 20 lepšejší. Pojď nám hodit něco jiného než expanding, ať se podíváme, jaký jinde. Multiplier Wild, no, to zní líp. Tak ale pojď tam nějaký dát a pěkný násobek k němu. Aha. Super. Bylo hodně sexuální. Pěkný. Pěkný, pěkný, jenom. Jo, to je nahoře nic, aha. Tak to není pěkný. Ty krásu, Gilma, co to hrají za věci? To je řežbovice. Bude ještě horší za tě tu 20, jak za těch 10, ne? Dělej vlku, pane bože. Způsob tady něco. No ty brdělo. Linka Kováček, no. Big win. Ty krása, ty vypadají hodně povobrně teda ty vlci. Kámo, jako. To se nedivím, že to nefunguje, podívej, když je vidíš, jak vypadají. Ale dobrý, jo, něco tady máme. Něco tady máme, kámo. No, tak, toho moc nebylo, ale lepší jak předtím. No i když předtím to bylo 300 za 10, teďka 600 za 20, no tak je to de facto ten samý bordel. Super, tak první gameska teda letter plus, co by ne. Druhá gameska z tvého seznama je Multivegas 81 od Kojotíčka. Hezký kámo, tak co ti je 4 milonky s Wildem za 30, tak to čus, kámo čus, co to tady máme? Ty zjednou desítku, kámo, ty zjednou desetka, tak to nazdar, ty vole, nazdar, chápeš to? Tak to nazdar, Gilme, 5-4K naspím, dobrý den, máme tady desetka, Gilmáček je první člověk, který si tady vyhytnul box, panenko Maria, jak je to easy, jak je to easy, ty krás, dobře, Gilme, takže dobrý, takže poprosím Chase nebo Edo, udělejte tam anketu, a jestli Cigi Baruna nebo Martin 777 z Opavy a chat, poprosím vás, vy vyberte teda jednoho člověka
kdo vás víc oslovil třeba, nebo jakkoliv, koho se vám líbí víc Nick, nebo jak se tady zapojuje. A pojďte jedno zvolit, kdo teda dneska nám tady vybere plán a bude náš král desátek verze 2. Tak pojďte na to. Takže Barča nám vyhrála 40 hlasů, Barčo. Z 54 lidí, kteří zahlasovali, dalo 40 lidí hlas tobě. Takže máme tady královničku dneska. A máme tady 5 litrů, teda první gamesku, kterou si vybrala, je 81 Vegas Multifruit. Tady to vypadá, že se na tebe opravdu vypšokla. Nedá se osvítit. Nedá se osvítit, nevadí, Barčo, vůbec nezoufej. Jdeme na další. Jdeme na to, a jako musím říct, že tu druhou gamesku, na to, že to je Tech 4B, tak mám docela rád a dlouho jsme ji nehráli, takže jsem docela rád, že si ji vybrala. Protože to je rybářka od Tech 4Betu. Jako na začátku vím, že chodila o dost líp. Jo, ta rybářka. A Čágo Juraxik. Na začátku vím, že chodila hodně dřív, že víc sbírala jakoby ty wildy a ty částky a teďka už moc po poslední dobou ne. Ale nevadí, jedeme tady teda za 20, dáváme tomu primárně 1000 korun prostor, takže na 3 litry zůstáváme teda tady, zbytek je na Barče. No nevadí. Tak rybářka taky nic. Rybářka taky nic, taky nám pobaštila. Big Show, jo, hezký. Tak další Big Pšák, naše děvčátka na scénu. Paparčo, bohužel, no. Ani děvčátka nám tady nic nevymysleli. Double Hot, jo, OK, to mám taky docela rád. Když jsem hrál poprvé, tak jsem myslel, že ten automat na mě vypadne. Grázlovina dvojitá. Double nic, spíš jsme tady potkali. Kingsfruit, to jsou ty korunky od Tech 4Betu, ne? Ale cashby barčo full. Jdeme si pro full. 500x do kapsičky. Ani ono. Dobrý. Máme 250 aspoň. Poděle ještě. Dobrý, hezký. Už máme 5 bábu barčo. Aha. Aha. Jaj, škodí co, ale dobrá, 5 bábku tady máme. Na poděle full. Bo aspoň na těch 100x, kdyby se to dostalo. Tam 100x, ne 100 korun. Malinko Maria. Do 15 stovek. Tak jdem na to. A pojď korunky. Vidíš to, točím jak magor? Vidíš to? A nic kam, úplně nahle. Joker 27, jo? Tak kajot, nebo co to je? Joker 27. Jo, to je ten kajotácký. Dneska, vidíš to? Podívejme, Barčo. To jsme tam měli na začátku. To je přesně to, co jsme chtěli. Co je to přeskočné, brácho kámo? 2160, nazdárek, Barčo. Copak to tady máme, 108x. Dneska můžu po druhé zatančit. Doghouse Megaways, nekecej, hezký. Tak to pustím rád. Taky bych to radši kupoval. Tak bohužel, Barčo, no, tady teda psíci se na nás hodili bobčork. Nevadí, jdeme zkusit ty prdelice. Takže Fruit Party. Fruit Party a její bonusáček za 12 peníz. Pojď prosím násobkovat. No to co není moc násobku. Hezka. Škoda, že těch věc nebylo víc, ale násobek pěkný už. To už jsme měli krát 16. Krát 32 už to možná bylo. Jo, tam byl pěkný, ale málo násobečku. Hmm.
na sobečky. Pekné. Aspoň. Nějaké větší trsíky by to chtělo, čeče. No. Tak ale třetí prdelice tam měla mlasknout. Bídoška, no, nějakých 50, 52x tady máme přesně. Ostatní dám za 18, barčo, ať to zarovnáme. Udyš, a bonus. A nic. Nevadí. Dobrý, tak jdeme na tu multiplejádu. Dneska teda nám přibyly další dva lidičky. A Gilmáček nám tady hitnul teda poprvé. První člověk, co nám tady hitnul desítečku. A vysoutěžil si tady boxíka. A barča teda bohužel teda nevysoutěžila nic, ale aspoň si to barčo zkusila. A houby zle.